Dáš si favalu? Ne, mé děti slaví narozeniny. Dáš si favalu? Když teď nic neděláte, nemohl byste nám předvést ten hřev? Dáš si favalu? Nechceš, abych se rozlobil, že ne? Dáš si favalu? Ty jsi kočka? Dobrý večer, moje jméno je Jolanda. Běží liška k táboru, nese pytel zázvoru, ježek za ní pospíchá, že jí pytel rozpíchá. Neboj se, na všechno dohlídnem. Zima, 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 všude je veliká, všude sníh, všecko let, na 3 zámky zamyká. Domy jsou jako dort, všude bílé cukroví, severák, tasilkort, k útoku se hotoví. Dlouhá noc. Dlouhá noc. Já tak rád trsám, ty tak rád trsáš, on tak rád trsá, my chceme trsát. Nazdar. Heliot. But first, let me take a selfie.